Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte dopravní situace v okolí zimního stadionu, dotace registrovaným sociálním službám, knižní výzva 2017, babičky čtou dětem, projekt na mateřské škole Havlíčkova, pozvánka na jazzové večery a na závěr novoroční stodola. Práce na největší letošní investici Vyškova, výstavbě nového zimního stadionu, začaly předáním staveniště hned na začátku roku firmě, která je vítězným koncesionářem a nový zimní stánek má ve Vyškově nejen postavit, ale také 15 let provozovat. Demoliční práce na starém zimním stadionu právě startují. Dělníci se pomalu pouštějí do demoličních prací, které sebou samozřejmě přinesou určitá dopravní omezení v okolí stadionu. Vyškované se tak musí připravit na dočasné uzavření parkoviště u zimního stadionu a musí počítat s umístěním dvou semaforů v Dědické ulici. Česká technika bude používat vlastně tuto komunikaci vedoucí od parkoviště po čerpací stanici s tím, že zhruba zde bude umístěný snímač, který dá do činnosti dva ty přenosné semafory umístěné v Dědické ulici. Zde a zde zhruba. A na obou přístrojích se tak automaticky spustí červená, aby mohlo nákladní auto plynule vjet vlevo. Přes čerpací stanici tedy nepojede. Zdržení tak má být co nejkratší. Jinak na těch semaforech bude po celou dobu výjima průjezdu těch nákladních aut svítit celou dobu vlastně zelená. Vyškované tak musí počítat s dočasným uzavřením parkoviště u zimního stánku. Příslib firmy je takový, že v době ranní špičky a odpoledního odjezdu vojáků z velitelství výcviku Vojenské akademie Vyškov bude provoz spojený s demolicí snížen. V Dědické ulici bude zároveň rychlost po dobu prací snížena na 30 km v hodině. Je nutné odvézt zhruba 6900 tun materiálu. Odměnou pro všechny Vyškovany pak bude moderní sportoviště. V případě přilehlé cyklostezky, na které mají před auty přednost bruslaři a cyklisté, město chystá její dočasné přeznačení. Sportovci jedoucí po cyklostezce tak nebudou mít po dobu stavby přednost. Z rozpočtu města Vyškova je i pro letošní rok počítáno s dotacemi pro poskytovatele registrovaných sociálních služeb. Finanční prostředky, které město na jejich podporu již řadu let uvolňuje, nemají ani v současnosti klesající tendenci. Zůstává tato částka téměř stejná, je to bezmála 5 milionů korun, které dáváme poskytovatelům registrovaných sociálních služeb. My si těchto poskytovatelů velice vážíme a jsme hrozně rádi, že vlastně dělají tyto služby potřebné pro naše občany města Vyškova. Dotace tedy získali Centrum sociálních služeb Vyškov, oblastní charita Vyškov, Sdružení Piafa, Klub Paprsek, společnost IQ Roma Servis, Rodinná pohoda, Poradna pro občanství, Občanská a lidská práva a Tyflocentrum Brno, regionální pracoviště. Rádi čtete, soutěžíte a přijímáte nejrůznější výzvy? Tak právě pro vás je tu třetí ročník knižní výzvy, který uspořádala knihovna Karla Dvořáčka pro své registrované členy. Tato čtenářská soutěž vyzývá naše registrované čtenáře, aby v průběhu roku přečetli určitý počet knížek podle zadaných kritérií. Samotná soutěž je rozdělena do dvou kategorií podle věku tak, aby se mohli účastnit malí i velcí čtenáři. Do 14 let děti mají 10 knížek a 10 kritérií a od 15 let výše čtenáři mají 20 knížek. 20 knih se tedy rovná 20 kritériím, které musí čtenář, který výzvu přijal, splnit. Jde například o knihu, která má v názvu číslovku, knihu s růžovým obalem, knihu s loveckou tématikou a další. V letošním roce byly také přidány audioknihy či poezie. Mezi ta kritéria například u dětí patří kniha, kde se objevuje tvůj oblíbený sport, kniha autora, jehož příjmení začíná stejným písmenem jako čtenářovo příjmení, nebo kniha z oblíbené edice Děsivé dějiny. Kritéria v jednotlivých kategoriích volí a vymýšlejí sami knihovníci tak, aby byla zajímavá a poutavá, a snaží se je v každém ročníku obměňovat. Snažíme se, aby ta kritéria byla jiná, ale například, když je kritérium barva obalu, tak jenom změníme barvu. Knižní výzva letošního roku končí 15. listopadu. Je tedy ještě spousta času se do soutěže zapojit. Čtenář, který je registrovaný v naší knihovně, si tady u nás vyzvedne takzvaný registrační list, do kterého se právě zapisují knihy, které si u nás půjčí a přečte. Ten registrační list může mít u sebe, ale většina lidí si ho nechává tady v knihovně, aby to nemuseli hlídat. Jakmile bude soutěž ukončena, čtenář, který splnil všechna kritéria,
obdrží e-mailem kontrolní otázku vztahující se k obsahu knih, jenž měl zapsané v registračním listě. Takových různých soutěží, například metr knih a kdo přečte nejvíc knih a tak dále, je v republice spousta, ale nikde není ta zpětná vazba a některá ta čísla, kdy vlastně je vyhlášeno, že nejlepší čtenářem roku se stala čtenářka, která za rok přečetla 800 knih, se mi zdá naprosto jako nesmyslné a proto jsme zavedli tady tuto kontrolní otázku. Zájem o soutěž mezi čtenáři je, ale mohl by být i větší. Zajímavé je, že pokud to bylo neoficiální, tak zájem byl mnohem větší, ale když už šlo do tuhého a když už se to muselo zapisovat, tak už ten zájem trošičku opadl a po oba roky se nám přihlásilo zhruba tak 25 čtenářů z obou kategorií celkem a dokončilo jich 15. Na Facebooku byla také vytvořena skupina Vyškovská knižní výzva, kde můžete získat inspiraci ke zvolení knih. Tak neváhejte a zapojte se do soutěže. Nejenže si rozšíříte své znalosti z oblasti literatury, ale máte také možnost vyhrát hodnotné ceny. Ti, jenž nejsou registrovanými členy knihovny a podobnou soutěž by si chtěli také vyzkoušet, i pro ně je tu možnost. Pro čtenáře, kteří nejsou registrovaní v naší knihovně, mohu doporučit knižní výzvu, ze které jsme vlastně kdysi před léty vycházeli, a to je knižní výzva serveru databáze knih.cz. V moderní společnosti rodinné pospolitosti ubývá, a to především té mezigenerační. Mnoho dětí má své prarodiče vzdálené i několik desítek kilometrů a děti je tak vidí zřídka kdy. Spolek Diogenes z Vyškova se snaží toto mezigenerační soužití podporovat pomocí různých projektů. Jedním z nich je i projekt v mateřské školce Havlíčkova, kam pravidelně už druhým rokem dochází babičky číst dětem pohádky. My jsme zapojeni už několik let do celorepublikového projektu Celé Česko čte dětem, takže opravdu dětem čteme knihy, každý den jsme četli i předtím. A ta spolupráce vzešla, nám nabídli právě tento spolek Diogenes, že nám tyhle babičky poskytnou a proto jsme ji rádi přijali. Zdá se, že nám ta spolupráce vzájemná velmi vyhovuje i oběma stranám, oběma generacím, i těm babičkám, i těm dětem. Babičky dochází do školky zpravidla jednou týdně a čtou dětem zhruba 20 minut. Výběr pohádek je velmi individuální. Několik knih je přímo ve školce, ale děti i babičky si mohou donést své oblíbené tituly. A je to právě o tom, že přinesou zase některé úplně nové a je to opravdu zpestření a děti si vlastně prohlubují fantazii, představivost. Číst ve školce dětem pohádky může jakákoliv babička, která má čas a chuť přijít mezi malé děti. Do školky chodí tedy nejenom babičky, které jsou zapojené do činnosti spolku Diogenes. Vlastní vnoučata mám 4, pouze jedno tady ve Vyškově zrovna v této třídě. A dostala jsem se k tomu asi tak, když jsem byla na besídce v loňském roce a byla tady o tom zmínka a vnučka navíc teda o tom povídala, protože už jsem teda zůstala doma, tak toho času trošku mám a baví mě těm dětem číst, jsou takové úžasné, zvídavé. Začala jsem tady na výzvu právě spolku Diogenes chodit na konci května loňského roku, tenkrát ještě za zástup za nemocnou babičku a teďka vlastně od listopadu loňského roku už jako stálá babička chodím číst. Všichni vědí, že jsem knihovnice, kdo jiný by měl mít nějaký vztah ke knížkám než knihovnici a navíc je to velice příjemné prostě těm dětem číst a vidět ty jejich rozářená očka, pokud se jim třeba nechce spát těm větším, tak odpovídat třeba i na otázky nebo poslouchat jejich komentáře. Pokud tedy máte zájem nebo znáte někoho v důchodovém věku, neváhejte se ve školce na čtení domluvit. A co na to říkají děti, jsme se zeptali jak paní ředitelky, tak i samotných babiček. Zpočátku si na to museli zvyknout, nejdřív jim to velmi se líbí, ale
zvyknout si, že to není jejich babička, takže oni, to není moje babička a přesto je to babička, ale teď už se na to opravdu těší a volají, i své zážitky sdělují, takže je to velkým přínosem. Byla jsem překvapená, když jsem přišla asi po druhé nebo po třetí a čekala jsem, než doobědvají a šel chlapeček na záchod a viděl mě a jdete pro Emičku nebo jdete číst? Když jsem řekla, že jdu číst, tak si tak radostně poskočil a výskal, tak si myslím, že děti to mají rádi, že se jim to líbí. Nejraději čtu takové ty staré, které jsem si myslela, že už ani děti neznají, ani je nezajímají, ale není to pravda, protože teďka právě jsme četli o Víle a Málce a spousta dětí se přihlásilo, že tu Vílu a Málku mají doma. Minule jsme četli o pejskovi a kočičce a taky spousta pejsků a kočiček ve formě knížky byly pod stromečkem, takže to mě potěšilo. Jazzové večery, to je projekt, který tady už trvá několik let. Samozřejmě ty začátky byly těžké, protože při vyslovení slova jazz někteří mají pocit, že to je nějaká hudba, která není vůbec poslouchatelná, ale já si to nemyslím, ba naopak. A zjišťuji, a i ti návštěvníci zjistili, že ten jazz je opravdu hudba velmi různorodá a že si tam přijdou na své všichni ti fanoušci, kteří přišli. A ty první návštěvy nebyly zrovna slavné, ale teď poslední návštěvy máme v té kapacitě, kterou tam děláme pro těch 40-50 diváků, 60, tak někdy téměř plno. A jsou to skutečně lahůdky jazzové, jsou to muzikanti nejen z České republiky, ale i z zahraničí, ze Spojených států amerických, z Austrálie. Jsou to špičky v oboru a ti lidé, kteří přijdou, tak prostě hledí a říkají, jak je možné, že jste takovéto muzikanta sem dostali. Takže mě to hrozně těší a navíc ještě mě těší to, že mi sem tam přijde nějaký mail třeba z New Yorku, jestli teda máme volné místo, že by si tady zahráli ti, co tady hráli před rokem. Takže to je pro mě jako takové zadosti učinění. No a snažíme se to dělat takovým tím jiným způsobem. Lidé sedí jakoby za stolem, mohou si dát občerstvení, jsou tam takové ty svíčky, je to jako jazzové koncerty ve švýcarském Montreux, no to samozřejmě jako tady asi nikdy nedosáhneme, že bychom tady pozvali Dianu Král. Ale takové ty jazzmeny špičkové české tady máme a potom i z toho zahraničí, takže ty jazzové večery myslím, že mají svoje místo a je to takové obohacení té naší kulturní nabídky. Hned 24. ledna bude takový projekt jazzový Duendo. Je to vlastně hudba, která je jazzová přes funky, soul až po takovéto jihoamerické flamenco. Že se mají zakládat nové akce, soutěže, přehlídky a další, není pochyb. Obyvatelé města pak mají možnost vybrat si z toho, co je jim blízké. Zdárným příkladem založení nové tradice, či vlastně soutěže, se stala novoroční stodola. Naše novoroční stodola, tedy první ročník této novoroční stodoly, navazuje na tehdy označeného pivovarského holoubka. A to znamená, že vlastně zpěváci zpívají od stolu a jsou stoly mezi sebou soupeři. Když jsme začínali, jak říkal Aleš, v pivovaře, bylo to ještě za doby bývalého pana ředitela, prostě po dvou letech už to nějak nešlo dál, vyměnil se management pivovaru a bylo nám líto tuto tradici opustit. Tak jsem říkal, máme tady takovou krásnou stodolu a prostě proč to v zimě nevyužít? Topí se zde, je tu příjemný prostředí, zkusme to udělat ve stodole. A tak vznikl první ročník
soutěže, kterého se účastnili zpívající skupiny 3 až 8 zpěváků, jež byli schopni zaspívat 5 písní v jakémkoliv provedení, bez doprovodu či s doprovodem hudebních nástrojů, a to přímo od stolu. Soutěžníci jsou zároveň svojí porotou, takže stoly hodnotí výkony ostatních stolů, sebe hodnotit nemůžou, no a potom součet bodu dává toho vítěze a komu čest, tomu sláva, tak to je, prostě vždycky se nejvíc líbí jeden ten stůl. Sláva vítězům, čest poraženým. Samotní soutěžící nicméně akci nevnímali jako soutěž, ale jako příležitost se pobavit. Já to vnímám, že to není žádná soutěž. Je to prostě hraní pro radost, jak my říkáme. Jak my se s kamarádama scházíme, proto taky máme takový název, že nikdy nevíme vlastně, kolik nás bude. Někdy nás hraje 5, někdy 10, někdy 15. Prostě hrajeme opravdu pro radost. Snažíme se bavit lidi, hrajeme na koupalištích, hrajeme, kde se dá. Baví nás to. Baví nás to, rádi se scházíme, rádi hrajeme, baví nás to. Akce byla úspěšná nejen v očích vystupujících soutěžících, ale také u diváků. Já doufám, že to nebude končit. My jsme říkali akci od 3 do 6. Já jsem to bral jako od 3 do 6, ne do 18, ale do 6 do rána. Takže doufám, že skutečně ty lidi tady vydrží a že se budeme bavit dlouho. Klub důchodců Vyškov ve spolupráci s městskou policií Vyškov a sportovní organizací Orel Vyškov připravuje opětovné zahájení v minulosti velmi úspěšného kurzu sebeobrany. Zahájení kurzu, který se bude konat pravidelně každý pátek, bude 17. února v 10 hodin v tělocvičně organizace Orel Vyškov. Zájemci o kurz se mohou přihlásit do 3. února na telefonním čísle 603 216 550 nebo přímo v klubu důchodců Vyškov, ulice Tyršova, 31. ledna od 13.30 hodin u magistry Eliny Štanclové. Do kurzu se mohou přihlásit i nečlenové klubu. Vzhledem k omezenému počtu účastníků kurzu budou zájemci uspokojováni v pořadí evidovaných přihlášek. Vstřícnost městské policie Vyškov a sportovní organizace Orel umožňuje organizovat tento kurz jako bezplatný.